S knihami je to jako s lidmi. Jen velmi malý počet něco znamená, zbytek se ztrácí v množství. To řekl kdysi Voltaire a já vás vítám u dalšího Čtení tě mění. Jiří Štrébl se zahrál v mnoha filmech i seriálech a vidět ho můžete v desítkách rolí i na prknech, co znamenají svět. Často hlavně v rolích padouchů a darebáků, ale vysněnou roli čerta mu ještě stále nikdo nenabídl. Aktuálně ho můžete potkat v divadle Palas, v Rubínu nebo třeba v Činoherním klubu. Jeho velkým koníčkem je fotografování a vypadá to, že bez foťáku vůbec nevychází ven. Jsem velmi zvědavá, která kniha mu ovlivnila život. Jirko, vidím, že veslař si úžasný. Jsi stejně tak silný ve čtení? Podpásovka? No, výborná otázka. To snad asi v tom čtení přece jenom snad trošku silnější. A co ti mám na to říct, jako? Dobře, jak rád veslu, nebo jak rád čtu? Čtu rád, nebo čtu ne, vesluju rád? Čtu samozřejmě strašně rád a čtu od dětství. A proto jako vlastně první věc, která na mě hodně zapůsobila, když jsem byl malej kluk, protože tatínek měl doma ještě původní vydání, skutečně originální časopisy Vpředu, kde vycházely Rychlý šípy. A já jsem byl úplně fascinovaný, už to bylo rozpadlý ten časopis a bohužel ty časopisy, protože to byl celý stoh, a bohužel různým stěhováním a nějakýma zásahama z hůry prostě už to zmizelo, ale já jsem si prostě aspoň to koupil, potom už to vyšlo takhle v tom nádherném vydání a já jsem prostě Rychlýma šípama furt fascinovaný. Strašně mi mrzí, že už dnešní generace, včetně mých dětí, jako kterým je 16, 18, tak by prostě Rychlý šípy už vůbec nezasáhly, už to tak nezajímá. Co je tvoje srdcovka? Co byla taková ta zásadní knížka, která tě ještě ovlivnila, kromě šípů? No já teda nevím, jestli se to dá přímo říct, že to je Brak, ale co já jsem teda absolutně miloval a co jsem četl jako mockrát a naposledy ještě třeba před 10 lety, je prostě Drákula. Já prostě miluju Drákulu. Takže Vlach. A všechny, no jasně, všechny filmy s ním a úplně nejvíc mám rád tu postavu, ten zoofágní pacient Renfield, toho prostě miluju. A když jsem byl malej a rodiče se mě ptali, čím chci být, už chytám tu tvoji moravštinu být, tak jsem říkal, že chci být řezníkem. Oni říkali, proč? Já jsem říkal, že se mi líbí, že jsou furt od krve, ale opravdu žádný problém už v dospělosti s tím nebyly, ale prostě, takže to možná, já ten nevím, Drákula možná. Nevím, ne, vůbec mě nepřitahuje krev, ne. Ale jako dítě nějak asi jo, nějak mě to fascinovalo prostě, jak tam tou sekerou mlátili do toho masa, já nevím, já si to nedokážu nějak představit, protože myslím, že v tomto směru jsem naprosto nudný a úplně obyčejný jako všichni ostatní. Doporučil bys nám nějakou knížku, kterou by si každý měl přečíst? Já jsem strašně jako nechtěl být úplně konkrétní v tom, že bych něco vypích. Já jsem spíš chtěl jako vyprávět příběh, ale můžu vám říct knížku, kterou jsem měl hrozně rád, taky jsem četl moc krát. Tuláka po hvězdách, to myslím, že zná hodně lidí, že to je fantastická kniha. Těch knih je ale plno. Já vždycky obyčejně mám to, co je čerstvý, ale já teď jsem tak nějak víc zaměstnán a teď jsem se přiznávám za poslední dva roky přijde asi 3 knihy, což je strašně málo, protože jsem čer hodně. Ale já jsem spíš jako na ty knížky chtěl nahlížet tím, co mi knížky dali, jak mi třeba změnili život, ačkoliv to třeba nebyla věc, která byla úplně zásadní. Jako třeba když jsem přišel na konkurs do divadla, tak oni takhle chodili, ty herci chodili kolem mě, to je strašně dávno, to bylo rok 82, a dávali mi různé otázky. Já jsem chodil naproti ním, uvnitř toho kruhu, a pak mi řekli, a tím, jestli můžu recitovat nějakou básničku. A já jsem žádnou básničku si nepamatoval, jenom básničku Josef Václav Sládek, Děťátko spí z druhé třídy čítanky. A to jsem jim odrecitoval a vzali mě do divadla. Takže myslím, že přijde. No, ano, Josef Václav Sládek, básnička z druhé třídy. A pak mám vzpomínku, která je pro mě strašlivě důležitá z nějaký jakoby, řekl bych, jako osobní statečnosti nějakého člověka. Chodil jsem na střední školu a měli jsme velice, velice přísnou paní profesorku na češtinu a literaturu. Měla absolutní autoritu, vůbec si netroufl v jejich hodinách jako si šeptat nebo dělat cokoliv jiného. A mě někdo půjčil
tehdy knížku, zrovna teď mám, myslím, 90 let narození Karel Pecka, jestli se nemýlím, a zhruba, doufám, že se nemýlím, a knížka od něho se jmenuje Motáky nezvěstnému, je z komunistického lágru. A samozřejmě tehdy nemohla být, vyšla jenom v samizdatu a já jsem ten samizdat měl půjčený a měl jsem půjčený na 4 dny. A bylo to poměrně tlustá kniha a já jsem tehdy byl normálně zaměstnaný a chodil jsem do školy najednou. Takže jsem vůbec neměl čas číst, jsem domů přišel půl desátý večer, stával se ráno v 6. Takže jediná možnost, jak tu knížku přečíst v tom termínu, než se měl vrátit, bylo číst v té škole pod lavicí. A měli jsme tuhle paní profesorku, který jsme se báli a u který se to nikdo netrouf, ani já ne, jindy. Ale prostě jsem si říkal, musím tu knížku přečíst. A bylo to tehdy riziko, kdyby u člověka našli samizda, tak asi určitě vyhazov ze školy, zřejmě nějaký nepříjemnosti na policii a tak dále. Ještě paradox, to je takový, jako když by to někdo napsal do filmu, tak si řeknete, že to je blbost, ale my jsme tu hodinu brali komunistické novináře, Fučíka a další věci. A já jsem si tohle čet, ty Motáky nezvěstnému prostě pod lavicí, furt jsem dával pozor, furt jsem měl strach, že paní profesorka na to přijde a skutečně najednou prostě bouchla do lavice a říkala, štěra, dejte mi to. Já jsem řekl, nedám. Ona řekla, co to máte, dejte mi to znova. A jsem řekl, nedám. Ona řekla, dejte mi to už tak autoritativně, že jsem jí to dal. Ona to otevřela, podívala se na to, pochopila, sami za pochopila, o co jde, zavřela tu knížku, podala mi a řekla, pokračujte, to je důležitější. Ježiš, to je skvělé. Teda úplně mám normálně husí kůži z toho. To jsem prostě pochopil, že ta dáma, že to je velká dáma.